Zdeněk Král, Jankovský, má tam dost prostoru, ale už to trošičku překombinoval. Tady je Tomáš Šmerha, který jde úplně sám na Martina Sejpala. Tomáš Šmerha, skvěle Martin Sejpal. Co se týče samostatných nájezdů, tak v těch Martin Sejpal dneska kraluje. Samozřejmě Tomáš Šmerha to udělal trošku ledabele a teď je tu veselý souboj se Šmerhou. Jeden z největších hráčů, společně s jedním z nejmenších. Rukavice letí dolů a Šmerha končí pod Janem Veselým. Tak nakonec jsme tu měli i přeci jen, jak by řekli na Slovensku, ozajstnou bitku. Veselý je teď oddělován od Šmerhy, který si jde pozbírat. Teď další trest. Ještě potřeba se sbírat zbytky, hráčské výstroje. Veselý i Šmerha jsou na trestné lavici, budou tam 2 minuty. Tady vidíme ještě tu Šmerhovu šanci, při které nepřekonal Martina Sejpala. Zkoušel to dobře, ale domácí golman byl připraven. Tady ještě jednou ta pěstní výměna názorů. Konec